Lipský. Dále potom následuje Sižna Daxian, Rabbit Haft a Handsome Jack, to je vedoucí pětice. Počkám. Dále s nepatrným odstupem zbytek pole, Fantastic Koran, Gardez a Giordano Aromatica Laurien. Takže v čele dostihu je Rabbit Haft. Rabbit Haft a v tuto chvíli si druhou stopu lepší Sižna Daxian. Koni nám poprvé točí do prostoru. Cílové roviny mají před sebou ještě zhruba 1400 metrů. V čele dostihu je Rabbit Haft. Ve druhé stopě je to Tiger Rokitenský, z nějž kupel Tajnak Sižna Daxian, Handsome Jack, dál Fantastic Koran, Novine se posouvá do středu pole Laurien a Gadev, Giordano a pole uzavírá Aromatika. Zhruba 1000 metrů do cíle a v čele dostihu je stále Rabbit Haft. On by věděl, ale nemá kudy má. Handsome Jack, Beltane a Fantastic Koran. Na pátém místě dále Novily. Ve středu Sižna Daxian. Dále potom Laurien, Giordano, Aromatica, pole uzavírá. Tiger Rokitenský na vedoucí pozici. Dále Handsome Jack a zvnějšku Beltane. V tuto chvíli přebírá vedení Handsome Jack a tím pádem odsouvá Tigra Rokitenského na druhou pozici. Ježiši, a pojď, Jacko! Zvála Beltane, dále Novely má pěkný progres a posouvá se na čtvrté místo. Na pátém místě Fantastic Koran, dále potom Gardez. A Handsome Jack se vzdaluje svým soupeřům, uvidíme na pojď, velký. Handsome Jack točí jako první do prostoru cílové roviny, dále Beltane a je tam i Novily, rovněž tak Fantastic Koran. Vydrž. Zdá se, že Handsome Jack má dostatek činná sucha, dostatek sil, prostorovsky vyhrá. Hosty! Beltane na bariéře na druhém místě, dále Fantastic Koran, Gardez, Novily, Tiger Rokitenský, Aromatika, Giordano, Rabbit Haft, Laurien a...